Senior Taxi jezdí vsetinskými ulicemi od roku 2018. Do dnešních dnů je to 2,5 roku. Na nezájem seniorů si tento druh dopravy po Vsetíně opravdu nemůže stěžovat. V roce 2020 byla služba rozšířena o možnost využívat Senior Taxi v delším čase, a to ve všedních dnech už od 6:30 až do 17 hodin. Když to jsme spočítali za ten minulý rok, tak v průměru Senior Taxi měsíčně najezdí 500 jízd, což představuje nějakých 1500 kilometrů tady po území města Vsetína. Senioři využívají zvýhodněnou taxislužbu na jízdy k lékaři, do lékárny, na poštu a na úřady. Město Vsetín, které provoz dotuje z rozpočtu, má přesný přehled o využívání služby. My dokonce tím, že to v online systému, tak i vidíme, v jaké časy je Senior Taxi nejvíce využíváno. Je to převážně od 6:30 do 10:30, kdy probíhá nejvíc jízd, a jízdy směřují právě k těm lékařům, na polikliniku nebo do nemocnice. V době pandemie, respektive její první vlně na jaro, Senior Taxi nesmělo jezdit, a tak ho radnice využila k rozvozu nákupů a léků seniorům. To se ale na podzim změnilo. Nyní v té vlně ještě podzimní a vlastně i v tomto období, tak už může být využíváno Senior Taxi, a opravdu je využíváno, protože těch průměrný počet jízd je 500 měsíčně a je to, troufám si říct, jedno z největších čísel, co se týká i jiných měst stejného rozměru, když to srovnáme třeba s Novým Jičínem nebo s Kroměříží, tak tady na Valašsku jsou lidé na to Senior Taxi velmi zvyklí. V minulém roce byl doplatek na Senior Taxi z rozpočtu města 600 tisíc korun. Pro letošek je na službu naplánován 1 milion korun. Senioři mohou službu využívat 8krát do měsíce za jednotnou cenu 25 korun. K jízdě je také třeba takzvaná karta seniora, kterých město doteď vydalo 1214. S provozovatelem Senior Taxi uzavřelo město smlouvu na 2 roky. Ta současná má platnost do června roku 2022.